Hello, hello, hello a vítejte u mýho dalšího let's play na úžasnou tu hru StarCraft 2 Wings of Liberty. Jimmy Reynolds tady kouká na artefakt. V tuhletu chvíli já jsem to totálně nahypovaný, protože jsem musel ráno stávat, protože jsem se scházel s kamarádkou a byli jsme na kafe, což znamená, že já jsem byl na nekonečným kafe, což znamená, že jsem měl 3 kávy a jsem totálně to rozjetej a tak. Takže tohle to bude nejlepší ever, budu tady klikat jak prase a všechno bude úplně úžasný. Tuším, že v laboratoři jsem minule byl, takže bych mohl zpátky do misí a bude to úplně úžasný. Já samozřejmě to jsem fakt jako docela rozjetej, to dnešní den hodlám vydat 5 videí, už jsem vydal jedno, teďka uploaduju další, teďka točím další, natočím ještě další 2 a potom udělám unboxing, ten rovnou se stříhám a všechno bude úplně skvělý. Co tady píše, že hezký, jo? Tady máme ty vultury a já si udělám tu misi s těma vulturama, bude nějaká prdel. Deadman's Port. Tady jsou nějaký tyho merchanti a prodavači různých tyho trosek a je tam harampádí spousta a tak, takže getting feeling bad about this. Takže to bude jeden z těch úžasných misí, kde budu muset sbírat věci. Hey, Jamesy! Takže to. Tady někdo je to, který hodlá předat věci Dominiu. Prodat věci Dominiu. Ale to... That's nice, Mira. Prejže... Why are you telling me all this? Because I like you. Prejže to, prejže ona mi chce dát lepší šance. Takže za předpokladu, když já jí zaplatím to, co chce jí zaplatit ten nějaký můj nepřítel úžasný, co chce prodat něco Dominiu, tak ona bude bojovat za mě, když takže raději bude bojovat za mě. Takže jo. Say hello to Matthew for me. Ask him why he never calls. Jo, mám říct tady Mattovi ahoj a zeptat se ho, proč nikdy nevolá. It's gonna be hard to get minerals down there. Co je těžký. We'll have to find salvage if we're gonna hire Mira before Orland. Získat to. Think she'll help Orland, sir? She's a mercenary. She'll help whoever pays the most. Jo. Takže musím, bohužel tady se blbě těží minerály, takže budu muset nějakým způsobem získat suroviny jinak. A to, ten jediný způsob je lepší způsob a samozřejmě teda jde o to, že ona bude pracovat pro toho, kdo víc zaplatí, no, což nevědětně platí se v minerálech. Mně vždycky přišlo takový fascinující to být placený to v nějaký tý základní těžební věci. Jako třeba když jsem platil v bednách těm to Arabům v Original War nebo tak. To přišlo takový zvláštní. Jako očekával klasický prachy, ale potom člověku dojde, že si v klasických prachách to nedává smysl, že jo. Alright boys, we got a deal with Mira Han. Now let's get to work and get that adjutant back. Takže potřebujeme to, potřebujeme prachy pro tu Miru. Super. Mariňáci, sbírejte tady bedny. Zatím Orland tyho má víc minerálů. Takže go, go, go. Nebo on zatím nemá víc minerálů, já budu mít víc minerálů vždycky. No, když sbírám tyhle ty skrepy, tak to nebude takový problém. A tady tohleto je co? Find Protoss Relic Combat Research, jasný. A tady jsou nějaký hovadiny. Dobrý. Jako ono evidentně já budu muset za to asi narušit jejich základnu, to bude takový ten základ. Ok, ty běž stavět to. A já vlastně teďka už mám ty super rychle stavící sety, že jo, supply depots. Což bude úplně super. Dobrý, hele, teďka postavte reaktor. Ne, postavte takhle. To je ten základ hlavní. A STVčko, ty uděláš to, že postavíš tady pro jistotu tohle. A momentálně ten Orland vyhrává, ale necháme ho vyhrávat, ať si o sobě myslí víc. Počkej, já jsem nekoupil ten upgrade. Fuck, já jsem nekoupil ten upgrade, protože se to stalo... To je uložený úplně debilně. Dobře, no, tak škoda. Tak nemám ten super upgrade rychlej, ale v pohodě. Postavím tady nějaký ty, pak postavím jednoho tohohle toho. Sice v tuhle tu chvíli prohrávám na ty zdroje, ale jak říkám, to mě nesere. Present out here for you and Matthew. I never got to give it to him last time you boys were here. Damn, Jimmy, are those vulture bites? Takže tady nechal nějaký dárek pro mě a. We can use them to lay mines around our base to hold off. Dobrý. Tak. The roads calling. Those shredders are constantly producing scrap we can salvage. Super. We should check this area again later.
Takže tohle to furt produkuje nějaký skrep, který já můžu získat, takže proč bych to měl čekovat periodicky. Vultury mě jsou docela uprdele tyhle ty motorky. Jako je to jedna z takových těch věcí prostě, který tady mám, no. Okay. Jak potřebujete pomoc? Jakou pomoc, kurva, potřebujete? Dobrý. Hele, normálně já to za chvíli budu vyhrávat, jo, koukám na to. Medičkuj to, medičko. Medičkuje to medička? Medičkuje to medička. Chtěl, aby přišli další dny. Jo. Další medička, pojď medičko. Medičkuj to taky tady. Wow. Jsou víc medičkovacích mediček, jo. Takže běžte na ty. Na ty těžící hajzly. Dobrý, to rozstřílili docela v pohodě, koukám. Ford Junker, jo. Tak už tady mám vyhraný. Super, co vultury, jsou v pohodě. It's go time, super. Pojďte tam. A teďka já můžu dělat další věci, to. Koukám, že už tady můžu vstavit další maroundry teda pro jistotu. A samozřejmě upgradeovat všechno. Což sice stojí samozřejmě dost zdrojů, ale fuck it. Nezájem. Co tady, scrap není žádnej další. Zatím ne. Už tady mám nějaký další maroundry, samozřejmě, že ne. Zatím nuda, tyjo. Nic se vlastně tady neděje. Já jim rozsekám ty základny a tyjo, vytěžím to za chvilku. Už tak na to tak koukám. This better be good. Dobrý. Ale super, a další zdroje, skvělý. Ale. Až je tohleto. Mám pocit, že už on tak nějak nestíhá těžit tak rychle, jak já těžím, jo. Kde to za chvilku začne vyhrávat? Já to začnu vyhrávat samozřejmě. Protože já jsem lepší. Skoro říkám, jestli tady nemám rozmístit na ten shredder přímo tu vulturu a... Takhle, počkat, vezmu dvě vultury. Hodím je sem a oni tam budou navždy zabírat ty věci. Pro jistotu vyběžte. Super, už skoro vyhrávám. Dobrý, hele, vultury sem, vulturu sem. Už vyhrávám. Samozřejmě, že už vyhrávám. Dávám otázka času. A další vultury budou tady, super. No, tak to s takovýmhle zásobama to fakt nebude asi problém vyhrát. OK, jsem se mi nechce útočit přímo, musím se přiznat. Tohle ale vezmu. A hlavně potřebuji dát ten další protoskej ten, hovat. To je asi ta nejzásadnější věc, že jo. OK. Já jsem se ani nevšiml, že tady do mě útočí, oni jak mají takovou nenápadnou tyho mariňáckou baru. Tady počka postavím další tu, další budou na mariňáky. Kterýma pak budu zásobovat svoji... Ježiši. OK, OK, ale to možná v tuhle chvíli asi převelím nějaký tady armády zpátky do toho do základny. Vultury, jak jste na tom? Hlavně ne, ať to netankuje tahleta. Ne, oni mi zničili. Zničili další. Dobrý, střílejte, prostřílejte se až do základny mojí. Dobře, tady zatím udělám nějaký další medičky, maroundry. A tady už se mi dostanou. A je úplně v pohodě. No ty vultury, to mě vůbec nejde, že jsem o ně přišel. To zase tolik nenasere. Medičky to, tady samozřejmě mariňák bude potom, tady se budou produkovat mariňáci další. A já zatím tady napadnu asi tuhletu jejich další těžící základnu. Abych to trošičku zpomalil. Jejich super progres. Ale co se děje tady, jak to, že tady jsou mariňáci? No je hezký, že to je právě taková nahovnou obrana, jako to dva mariňáky, jako co si mysleli, že něco udělají, nebo co. Takový zbytečný, možná tam stačil jeden na to, aby aspoň viděli, že přichází a to je tak všechno, jo. OK, teďka udělám tohle. Samozřejmě bych měl krásnej. Nějaký pytle na mrtvoly prý mají poslat. Dobrý. Já se to postavím sem mezi ně a dám jim útok pohyb.
Medičky se tady dělají skvěle. To je právě věc, medičky, oni je vyhodili z toho, z multiplayeru. Jako teda, multiplayer, prostě teďka jsou tam medivaky místo toho, místo mediček. Což jako není špatná věc, ale je to mechanická věc, která to, takže člověk nemůže udělat takovouhle tu nesmrtelnou armádu, jakože kdy se technicky všichni můžou hýlit navzájem, že jo. Jako to blbý, já mám rád tyhle ty nesmrtelné armády, proto používám to bio, ale nemám vůbec žádný jednotky mechanický, protože se mi nechce tahat toho sebou ještě ty SCVčka, aby je museli healit. Ono, když se tak vezme, tak vlastně já za jedinýho, za koho já můžu hrát, jsou ty terani, protože já mám rád healící jednotky a vlastně za ty jediný mají healy. No prdele, zase mi tady jsou základně. To. Hej, jděte na to nějak, možná nějakým způsobem. Ne, zdrej. Medičko. Ježiš, take the need for your emergency. Vole. Dobrý, zdrhej. Bych to možná fakt jako neměl jako nechávat kompletně nebráněný, jo, uznávám. Dobrý, tady pošlu teda, postavím dalšího Maroundera v tom případě. A medičku koukám. Protože nestavím víc těch mariňáků. Jo, protože potřebuji další supply depot, se jasně chápu. Hej, volný inženýr, prosím tě, teda inženýr SCVčko. Dobrý, v tuhle chvíli vyhrávám furt, takže mě moc netrápí a potřebuji najít další ten artefakt, jo. Než to vyhraju. Čili mám šance, že to vyhraju dřív než to. Takže bych měl něco nechat v základně, jako ono za chvilku tam budou, to postavený další. Dobře, R1. Teda R1 kontroly. Kontrol 1 a tu myslím, že bych chtěl mít vyhranou během pár minut. Potom budu muset to. Budu muset i vyhýlit tuhle budovu. Žeš, jděte na ně. Dobrý, v pohodě. Tak já umyslně začnu snad stavět nějaký jednotky jen kvůli tomu, abych měl to. Aby mi ubylo trochu zdrojů. No, dobrý, v pohodě. Dáš mi rozkazy? Samozřejmě, že mám rozkazy, proč jsem... Dobrý, tohle je za poslední věc, co jsem chtěl. Tady tuhle tu relik. Seberu. Jsem v pohodě a zničím tady tohleto pro jistotu. Aby si nemysleli, že si můžou jen tak těžit, jo. Bez mojí pozornosti. Vlezu mezi ně. Stříhejte! Ty medičky se jí nevěnujou, to jo. Jsem čekal, že to, že ty mariňáky ubrání úplně v pohodě. Žeši, jděte do prdele. Co se tady děje? Mariňáci, zdrajte tady k medičce. Já tady budu kajtovat asi, jo. Budu doufat, že se zatím postaví další jednotky. Zdrhejte! Kolem mapy je tady pro ženu. Co? Jste v pohodě? Jo, jsou v pohodě zatím. Ne! Dobrý, dám to sem, ať běží a potom běží zpátky do základny, kde už bude čekat nějaká obrovská armáda. Běžte! V pohodě. Mane, jak to zvládá. Já to udělám. Ne, tudy to vezmeš. Tudy. A potom to vezmete tudy zpátky do základny teda. V pohodě. Tak se to dělá, jo? Tomu se říká kiting, jo? Nevím, co. Jak? Body bags. V pohodě, zvládaj. To je připravená past. Hýlejte! Jo, super. Skvělý, jo. To je next level kiting, jo. No, udělám tady spoustu jednotek. Tohle to vyšlu jenom tak jako do té jejich základny, jen tak z prdele, aspoň nějak něco dělat. Zatímco se flákám. A pro jistotu tady hodím ty dvě, tyhle. A upgrady, jo, ty se zkoumají, takže v pohodě. Šiši. Dobrý, v pohodě. Oh, už jsem se lekl, že tady to setkání bude nějaký kritický pro mě. Štěstí fakt nebylo, jo. To vyhrožovali, že tady bude málo zdrojů a nakonec, jo, jsem těžce ve vatě, koukám.
za... Kolik to? Jo, oni přicházejí s tímhletím. Já si říkám právě, odkud oni těžej. Nebo jestli oni... Utrácejí oni vůbec něco za jednotky nový? Nebo je mají zadarmo? Samozřejmě, že mají zadarmo, jak jinak, jo? I fuck off, mineral field depleted. Jděte dál. Teďka jenom asi zaútočím na základnu, jen tak z prdele. Počkat, dobrý. Jenom vyhýluje a jde se tam. Dobrý, v pohodě. Okej. Okay. Chce tuhle tu věžičku sundat. Dobrý, v pohodě. Ono by stačilo asi pro moje vítězství, kdybych zrušil ty jednotky, co mám naklikaný v tuhle chvíli, ale to by bylo moc rabácký, podle mě. Dobrý. Už jenom tady seberu tohle, je to hotový. Prakticky. Tady, kolik já potřebuji 150 a tady 150 a je to hotový. Takže dobře, Miro. Tak, jistý jak najmu. My forces are yours, Jim. I'm so glad I got to side with you and Matthew. Moje ráda, že... Takže mi ukáže, co se stane to. Tím, co zrazují takhle. To je ale v prdeli normálně, já mám všechno, co potřebuju. Já ani nepotřebuju tu její armádu. Stačí to, co mám. Hele, siege tank, fuck. Hodně rychle zničit siege tank. Dobrý, pojď. To by mohl být problém, jako uznávám. A je siege tank. Tak ne, co to, do prdele. Není si... Pomoc! Nějaký dárek mi posílají, ale to se nejsem jistý, jestli bude stačit, to dárek. Tady mám naštěstí své posily, to jo. Co tady jede? Atomovka, aha, jo, ten dárek by stačil, tenhle ten. Ne, zabil to 3 mariňáky, skvělá práce, to jo. Dobře použitá atomovka, děkuju. To jsem tam teda nemusel takhle nabíhat, no, jako. Dobrý, jo. Tak počkat, tak já posílím tady svoji armádu zase, protože jsem přišel o nějaký medičky. Ještě tohleto, a ještě samozřejmě je tohleto. Jen tak pro jistotu, že jo. Vždycky hodí. Ta atomovka udělá vůbec nějakou škodu aspoň. Ona nezničí. Super. Aha, já jsem čekal, že to bude trochu lepší. Dobrý. Na pohodě teďka. Jsou vikingové nebo co? To vypadá, že jsou vikingové snad. Dobrý. Teďka to tady rozsekám takhle. Wow, sakra. To se siege tank, tyho debilní. Bych měl možná použít fakt ty jednotky, jo, ale mi se fakt nechce. To přijde pro sraby, hele. Siege tank, naběhně to na něj. Já se asi budu muset postavit novou armádu. Jo, budu si muset postavit novou armádu. Tahle armáda nestačí. Uhýlejte to! A ty medičky to neuhýlí. Oni to zvládnou. Jo, v pohodě, oni to uhýlí. Dobře, v tom případě já potřebuju to, já potřebuju... No, ty medičky byly úplně zbytečný, abych se stavil v tom, já potřebuju víc marandru. Co je tohleto, to jo? V pohodě, ty se zatím zvládaj. Pošlu víc jednotek teda do toho, no. S tímhletím. Maroundři, ty se budou stavit ještě 2 roky, podle všeho. Z čeho já získávám zdroje? Jo, tady z týhletý poslední mineral patch, jo. Aha, jo, ještě tady odsaď. Dobrý, v pohodě. Už jsem se lekl, jo. To bylo docela smutný. It's go time, skvělý. Dobrý, tohle by mělo už stačit na zničení celý základny, ne? Není tady bunkr. Rozbijem jak nic. Když poběží samozřejmě Marounder první. Jak báze napadena. Co tady je to? Jsou nějaký lepší ty, jo, dokonce. Pěkný, jo. Mají litu, že nemám tyhle ty jejich...
Tady samozřejmě budou sýčtenky nějaký, co pokládám, no, on tam mají Planetary Fortress. A já nemá tam nějaký sýčtenky? To jsou mega sýčtenky, aha. On se Vespín, to mi došel. Už bych měl hodně rychle vyhrát teda v tom případě. Já nechci jejich sýčtenky, mě se nelíbí. Já chci vlastní sýčtenky. Dobrý, tady se staví zatím další. Ty? To by mělo úplně stačit tohleto. Já tady potřebuji zničit tohleto pro jistotu. Hej, mariňáci, dejte si téčko. Stimpacky trochu. Jste drsnější. Mám pocit, že bych to neměl používat, ale to cítím se blbě, jako, že to určitě poškozuje zdraví. Tě. Nevypadá to zdravě, ty stimpacky. Všechno ubere HPčka přece jenom. Což bylo právě to, no, já teďka si nejsem jistý, jestli stimpacky byly před Brood War, nebo byly až po Brood War. No, jako z Brood War by přišly. Protože ono, stimpacky přece jenom bez mediček museli být pěkně na hovnu, ne, to jo. Tak právě si nejsem jistý, jestli oni existovali předtím, že? Wow, oni tady mají nějakou super loď, jo, ještě. To je... Wow. Stimpacky! Dívejte to! Jsem přišel docela v rozpare nějakou, ale aspoň jsem zničil tu... ten cruiser, tyjo, debilní. Pohodě hlavně. A mě to tady všechno rozstřílet, než přijedou tanky. Já jsem jí najmul jenom proto, abych jí měl. Ne, protože jsem jí chtěl využít, když jí to neudělal. Pojď, jedem, siege tank. Se tady rozloží, všechno rozseká. Já jsem si je měl postavit dřív, že jo, přece jenom jsem věděl, že budu útočit na tu základnu, jo. Mineral field depleted, ne, OK. Vy půjdete sem, budete tady, pomůžete pořádně to saturovat. Jak je na tom siege tank, už přijíždí. Dobrý, já to hodím sem. Kolik mám mariňáků? To je 7 mariňáků jenom, jo. No to, kolik jsem jich tam posílal, tak si říkám, jako, že je to docela málo. Potřebuji samozřejmě, aby něco vybouklo, neboj. Dojde na tebe. A to bylo mimo dostřel sýčtenku, ať už chtějí říct něco. Ten byl platný v tuhle chvíli. Ale to, k čemu bude skutečně platný, tak bude tady ke zničení základny. Že Planetary Fortress, hele, ani moje super bio, tak nechci, aby nabíhalo na moji planetary, na tuhle tu Planetary Fortress. Jdem. Tam, oni mají ghosta, jo, se to, wow. Že no. Dokonce i ghosty mají, to v prdeli. Tak, znič tu Planetary Fortress. Ty vole, oni mi točí do toho, dosím stempu. Střílejte do toho. Střílejte do toho, A nechci to, kam to úplně naběhnout. Mám už další siege tank? Mám další siege tank, super. Ne. Neníšte můj siege tank. Ok, a fuck it, já jdu na ně. To Planetary Fortress. Aha, já jsem myslel, že má větší damage teda jako. Neměla předtím větší damage? Se vsadil, tyjo. Co tam dělají ty vultury? Já jsem je nestavěl. Zdává se, jo. Proč ho má schladit, jo? No, dobrý. Tak teďka jsem... Co jsem vlastně udělal, tyjo? Cutthroat mission normal difficulty, no, tak to je evidentně, že jsem nepoužil ani jednu minutu, jo, vultury, no, asi jsem to nehrál teda správně, no, souhlasím teda. Ale já jsem se nemohl pomoct. Hyperion Bridge, jo?
Tak co se bude dít? Doufám, že tady nebude Mira. Mira mě srala, ona vypadá. Takže decrypted agent, jo. To jsem vlastně dělal, jsem dekryptoval tady tuhle tu hovadinu, já jsem úplně zapomněl, proč to dělám. Byla jsi online během Zerg ataku? Utoku? Takže chce to Arctur Manx. Founder of leader of the Sons of Korhal Terrorist Group. Status, criminal. Cože? Accessing intercepted Manxi kriminální. 0081 to 0086 alpha. This is Duke. The emitters are secured and online. Nějakej to. Authorized the use of psi emitters? I did, Lieutenant. What? Arctus. Confederates on Antica were bad enough. But now you're going to use the Zerg against an entire planet? Co oni používali Zergy proti celé planetě? She's right, man. Think this through. I have thought it through. Believe me. You won't be all the crane out. Carry them out. No, použili Zergy proti planetě, no. Protože použili nějaký typ psiometry. By you, or the Confederates, or the Protoss, or anyone. I will rule this sector, or see it burn to ashes around me. Že bude buď vládnout tomu sektoru, anebo uvidí, jak to bude pohořet až do popela. Takže super, no, takže tohle to asi hodí do zpráv, tyjo. Typický, tyjo. Příšerný, člověk něco řekne v soukromí a oni to hnedka vykecají lidi. OK, takže proto tady máme to. Current research level. Nedával jsem tohle to už jednou researchovat, do prdele. Dával. No, takže teďka mi budou padat tyhle ty hovadiny, super, jsem šťastný, skvělý. Jdeme do armory a tady jsem měl další věc, co jsem dělal být dávno, by to vehicles. Jo, siege tanky by měly být vylepšený značně. A teďka nebo base, něco tady mám, SCV, jo, můžu opravovat a to. To nepotřebuju, ale siege tanky rozhodně používat budu v nějakým bodě svého života a tak. Takže teďka mám ten upgrade, aby dávali super damage, super splash damage a zároveň nedávali splash damage mým jednotkám, což je super. Kde jsou tady vultury? Tady kolem Spider-Mines nejsou? Já jsem čekal, že bude zaparkovaná tady. A kantýna, samozřejmě bych se mohl pokecat tady s tím, nebo s tím, nebo s tím, nebo s televizí, schválně, koukneme se. Emperor, much has been written in regards to the tragic fall of Tarsonis. Tolosky's investigative documentary, Imperial Dawn, even claims that you brought down the Confederate system by assuring Tarsonis's fall. Jakože Konfederaci zničil tím, že zajistil to, že opadne ta jedna planeta rebelní. Quest of Onslaught, it was very... Jo, ale že Zergové za to můžou, ne on. Což evidentně teďka jsme dostali ten důkaz, že za ten útok těch Zergů může on. Convenience of the aliens annihilating a corrupt government that you yourself spent a lifetime trying to overthrow. Millions died that day, and you speak to me of convenience? Že bylo docela dobrý pro něj, že zrovna tyho Zergové napadli základnu tyho vlády, kterou se on sám snažil zničit. Jo, on je teďka nasraný, jako z toho může obviňovat, že miliony umřeli, což samozřejmě mu byly uprdali ty miliony, to si zase ukazovat. Jestli Zergové jsou alergický na to, na limonádovou šťávu, jestli je to jenom pověra, anebo nová super zbraň proti tomu, proti nadcházejícím toho těm. Dobrý to, tak tady mám dalších 20 těch. My people established a new colony on Haven. It was going well, but now the colony's gone dark. They're not responding on any frequency. Aha. We need to get there and see what the situation is. Ta nová kolonie je podle všeho v píči. And they are on the verge of Protoss space. A je to na kraji toho protosáku a tak, no. Asi možná se něco děje, fakt se tam něco posralo. Takže žádnej ten. Ale protosáci jsou kousek od toho. A blíží se k tomu. Podle všeho protosáci se snaží zničit celý povrch té planety. Tak si pokecej s protosama. Teďka ho pozdravila hezky protosátky.
You're brave and service art. Mně se to strašně líbí, to protosáci mají skvělý lore prostě, jakože fakt, že jo, jako oni to náboženství jejich a tak, jo. Ale víceméně... Víceméně oni říkají, že je to docela v píči, protože ta planeta je napadená zergama, a, nebo jako jsou tam spory. A... Teď jde o to, že protosáci chtějí pro jistotu zničit celou tu planetu. Přičemž ona si myslí, že dokáže najít lék pro to. No. Believe me. Super. Takže... Tak to je v píči. Já nesnáším tyhle ty volby. To je... Jo, teďka mám tohleto, jo, takže buď já můžu pomoct, jako pokusit se pomoct těm kolonistům a že ona najde nějaký lék, anebo prostě můžu purifikovat, očistit celou tu kolonii, pomoct protosákům a prostě rozsekat je to, no. With your old allies, the protoss against the Terran refugees, no. But actions will clean the colony and infestation. When it finds the cure... No, takže tady jde o to, že prostě buď všechny pozabím, a nebo půjdu proti protosům. Prdele, já nechci. Já nevím, jak se rozhodnout v těchto těch situacích. Prostě já chci samozřejmě, nechci proto sama bojovat, ale zároveň nechci to ničit civilisty, když ona může najít lék. Prostě to se to nedá udělat tak, že jako OK, prostě kolem té planety uděláme perimetr a ve chvíli, kdyby se někdo se snažil, no. Fuck it, purify. Executor's right. Believe me, they wouldn't have come all the way here if their data wasn't conclusive. Prostě budu muset to. This is a Terran thing. I'll handle it myself. What? This isn't right. I thought you were a better man than this, Jim. Ale Ariel, if there was a cure, you would have found. Já nechci zabíjet protose. The only thing we can do is put an end to this once and for all. I won't accept that. Every one of my people can be saved. Každý z mých lidí může být, jo. Ona je blízko toho léku, a to ví. Protosové jsou... Přesně to je to, co Řelna říká, jakože prostě, ačkoliv to může být pro mě bolestivý, tak hodně bude zachráněno. Musíme zachránit ty, co můžeme. A zabít ostatní. Není nic, co by nevylečil oheň. Souhlasím, no, to jo. Dobrý. Ale vikingové. Super, no. Jo, dokážu přepnout mezi módem ve vzduchu a nebo na zemi. Tak jdeme na to, jdeme vyhladit planetu rychle. To budu muset udělat hodně rychlou akci. Říkám, v tomto případě mi přijde strašně zajímavý, že každá mise musí být nějakým způsobem zdržená, že prostě jako tady musím vyhubit tyhle ty, tady musím udělat tamhleto, tamhle musím udělat to. Ne, jakože já chápu prostě, hej, mise, znič základnu nebo obsaď tady tuhle tu budovu a tak. A to jsou takový ty klasický mise většiny těch, většiny strategií. V tomto případě ale tady je dost misí takových těch jako, že znič toho tolik, že ti to potrvá 2 roky, nebude to sice... Nebude to obtížný, ale bude to dlouho trvat. Nebo vydrž dlouho, nebude to obtížný, ale bude to dlouho trvat. Sir, that virophage structure is spreading the Zerg virus to the colonists. Takže tohle to šíří ten virus na ty kolonie. Čím víc jich je, tak tím víc musíme bojovat. Tohle to jsou broodlordy. They match the reported profiles for broodlords. Což jsou pěkný svině. Oni jsou fakt hodně dobrý proti těm, proti pozemním cílům. Tak jedeme na to.
Vikingové. Piu, piu, piu. Dobrý. Ty tady jdi do tohohle toho, vidíte do tohohle toho, já tady stavím tohle. Takže prý. Že to, že pro každého mariňáka by měl na sobě oblek, protože nechce, aby se víc infestovalo lidí, no. On mu vysvětlil, že mariňáky to může infestovat taky, takže to více mají úplně na píču strategie. Ale Tychus má naštěstí oblek vždycky na sobě, takže to pro něj nikdy nebude problém. Dobrý. Jdeme na FCVčka, postavíme tady nějaký supply depot. Klasická to strategie bude, ne? Prostě udělám zase tohle. Tyhle ty tady přiletěly už. Takže teďka bude stavba hodně rychlá. Potřebujeme velkou armádu, no, pro změnu. In the rear with the gear. Kde máme to? Kde máme upgrade? Nemáme upgrade, dobře, stavíme upgrade. In the rear with the gear. Jak to, že nemáme vedičky? Potřebujeme vedičky. Dobrý, zatím se tady staví tohleto, potom udělám reaktor a... Co s tímhletím? Vy do toho nemůžete útočit, nebo co? No, asi se přepnou tyho na zem a rozdrtěj to. Ničte, co můžete. Dobrý, v pohodě. Zatím budu doufat, že oni něco udělají zajímavého aspoň. Add-on complete, super, takže vy v tuhletu chvíli... No, aha, já jsem omylem postavil tohle a ne to, co jsem chtěl, dobře. Tak, budu stavit nejdřív ty mariňáky, dobře. Není takový problém, a teďka potřebuji ale teklep postavit. Dobrý. A hned potom vy budete těžit. Ale bych snad měl mít do zdrojů. Dobrý. Mariňáci, mariňáčky, mariňáččata. Ježiši, ty dostávají tak na prdel, jo. Aspoň jak přijdete. Doctor is in, super. Ty zatím jdi sem. Jen tak v rámci toho, aby jsme měli aspoň nějakou jistotu malou. Add-on complete, dobře. A já tady můžu teda začít stavět maroundry za chvilku. Marounder číslo 1, mariňák číslo 1 a 2. A pak hlavně ty. No pak upgradey. Klasický bio bude. To bylo nejlepší, kdybych si to mohl brát z mise do mise, jo. To bylo v nějaký strategii, jo. Že nějaký strategii zůstávaly nějaký jednotky z mise do mise. To bylo potom docela, no, jako trapně jednoduchý, pravda, jako. Byl ten problém, jako, když to dává smysl, tak je to sice hezký, ale je to trapně jednoduchý, jo. Dobrý. To je docela uhýlý, ne? No, ta jedna medička to zvládne. Co teda? Postavte dvě medičky a postav dalšího maroundra, říkám. Co vy? Bavíte se? Aha, oni to ničí všechno pro jistotu. Aha. Aby to bylo zničený. Tak debilně, že si navzájem nepomůžou. Dobře. Tak by to už mělo být správně. Dobrý. Dobře, ty si navzájem pomůžou správně. Vojdi to jak to bude. Takže prej to bylo vyčištěný od biosignatures, skvělý. Dobrá práce, pane. Já vím, jsem nejlepší. Dobrý, další ty maroundry potřebujeme. Teďka už to bude to, teďka už to bude aspoň trochu zajištěný, teda v tom týde. Dobrý, prosím tě, oprav tohleto. Tak už mám aspoň malinkou základní armádičku. A vyběhneme na ty základny, jo, teda. Ještě ty protosáci stejně mohli pomoct, už se tak říkám. Co bych dělal normálně, abych je bránil, nebo co, teďka, když o tom tak uvažu? To tady beru svoji super teda armádu. A jdeme nahoru. Co vy, jak se máte? Zatím nic zajímavého nedělají, dobře. A já tady udělám první upgradey. Protože ono ty upgradey jsou prostě znát, ne, u těch jednotek. Přece jenom... Ale tady je Vultura.
Nebo jak se tomu říká to? Sup? Sup to je? Jo, asi sup. Okay. Takže tahle armáda není dostačující. Zdrháme. Vlačí trochu. Dobrý, v pohodě. Dobře. Dobrý, v pohodě. Takže já teďka tady budu muset vyslat tohleto, pak vyslat tohleto a další maroundry, jo. Uf, sakra. No, tady budu muset fakt docela dobře zajistit všechno, koukám. Nějak to je v prdeli. Dobrý marounder. No, prostě pár vojáčků nestačí na celou na všechny v tomhletom případě, to se mi snaží asi naznačit, tahle hra. Dobrý, a ještě jeden. Tohle by mělo být aspoň ten základní počet, podle mě. No, tohle by už mělo být dostatečný a útok na základnu. Ježiši. Zvládni to, mraňáku. Já ti fandím. Problém je tady ten, že... Ježiši, ty claywormové se odrážejí, co znamená, že tahle ta medička dostává na prdel trochu. Takže budu muset přijít s medičkou sem, abych to mohl uhýlit tady tuhletu medičku. Dobrý, v pohodě. Super. Aha, takže to prej mám vzít dolů, jo. Super. Takže jdeme dolů. Prej to bereme dolů a ne nahoru. Jdem. Ježiši, ty mariáci běží první, jo, super. Dobrý, koukneme na upgrade, jaký můžu dát nový. Super. Nemám dost Vespínu. Dobře, no, tak víc mariňáků. To vylečí moje vespínové problémy určitě. Nejsem si jistý přesně jak, ale určitě. Dobrý, claimworm, jsou v pohodě. A teďka se koukám jenom, jestli se sem vůbec dá nějak vít, jo. Aspoň doufám, že dá. Jedem. Tady máme další mariňáky, ještě postavujeme další mariňáky. Dobrý, v pohodě. Supply depots required, ale to je v pohodě. Tady čekám na to, aby... Jde o to, aby tady tohleto... Já zvládnu. Snad bude v pohodě. Se hlavně jenom tak obávám, on bych mohl tady přijít k tomu, jo. Tady tyhle ty mariňáci už to zvládnou. Já se můžu vrátit do základny a udělat additional supply depots. A pak se vrátí těžení brzy mě. Dobrý, vrátí se k těžení. Zatím tady postavíme armor, koukneme na jednotky moje, v pohodě, útočej. Ačkoliv toho, oni když střílej do těle těch hovadin, tak to tak... Medičky to zatím healujou. A maroundři budou primárně útočit do tohohle toho. Takže mám jenom 3, já jsem myslel, že mám 4 aspoň. Oni mi jeden zabili nebo co? No možná je to možný, no. Insufficient Vespine gas, no. Dobrý. Zachránil jsem aspoň ty, co? Stenton says Dr. Hansen has locked herself in the lab. Alone. She's desperate to save her people. I'm worried about what she might do. Ona se zamknula do laboratoře, tyjo, kráva. Ještě, fuck, no, teďka jsem se tady zrušil, to. Dobrý, jdeme nahoru, do údušku, konečně zničit tuhle tu základnu. Snad to nějak neposere, tyjo. Kráva blbá, tyjo, doktorská. Jde o to, že já jsem si vzpomněl, že tohle jsem udělal teda i minule. Já jsem se rozhodl, že budu toho, že se pokusím je spíš... Ne zachránit, ale vyhladit. A teďka už jsem si vzpomněl najednou, co se bude dít, jo. Co ta kráva udělá. Kráva. Že se zavřela do laboratoře, jo. Dobrý. Vyběhne teďka Marounder. Super.
Já už to můžu vyhladit tady. Říkám, už bych měl mít dostatečnou sílu na to, abych to bez problémů tam naběhl, vystřílel. OK. Teď to musím zase obrátit zpátky teda v tom případě. Nahoru, vikingové. OK, ten vikingové jsou pak hovnu, že jo, bylo šo? Třeba tady se blokujou ještě tyhle ty debilové. No a posílím zpátky ten. Asi tady budu muset vybudovat sám bunkr nebo co? Možná. Vrátím tady tyhle ty zpátky a tady tyhle postavím pro jistotu jednu medičku. Piši. Dobrý, už to je v pohodě. Tohle to prakticky dám útok, ať to celý proběhnou. Jak to znám, tak by to mělo být úplně v pohodě. Naštěstí fakt těch obrany nejsou nějak úžasný. Běžte! Proběhněte základnu, já tady zatím posílím svoje teoretické jednotky. Je to, že toho Vespínu mám tak málo, i tam těžej. Aha, těží jenom jeden. Dobrý, už těžej dva, dobře. Vespínu potřebuji mnohem víc, takže možná těžej tři vlastně, jsem si vzpomněl. Jakou pomoc potřebujete, teď to zvládáte úplně bez problémů. Se ani nemusím koukat. Strategie Ctrl A vždycky funguje. Proti počítači. Na týhle tý úrovni. Kampaňově. To je zábava koukat se na strategie, ne? Zvlášť, když moje strategie spočívá v Ctrl A. Dobrý, ještě tady bych potřeboval nějaký Vespíny, když se na to koukám. Takže zase mi to řekne Insufficient Vespín Gas za chvilku, ne? Kolik je tady Vespínu ještě? 2500, jo. Žiši, mariňáku, hele, skvělý nápad, nestůj tam jak kretén! Už to tam otáčím. Se tam prostřílím za chvilku. Když tak na to koukám, to, tak bych potřeboval ty medičky další. Jedeme. A nepotřebujete žádnou pomoc, se koukejte, zvládáte úplně bez problémů. Za chvilku tady přiběhnou ty dvě medičky a to bude všechno, co potřebujete. Už další jednotky nedostanete. Dobrý. Takže teďka co? Čekáme zatím, než přiběhnou ty dvě medičky. Se líbí, jak tohle to má 200 miliard HPček, jo. Normálně by tohle to mohli posílat do boje a vyšlo by to mnohem líp, jo. Kejrem, ničte to, hajzlové. Musíme to dát do hodiny. Aby to na ten let's play neměl přes hodinu. Tím všechno v pohodě, dobrý. Upgradey, moc drahý, super. Co to, nechcete si dát aspoň steampack jeden, malej? Jasně, steampack si dáme. Rozstříluje to rychlejc. Tady tato kolonie bude úplně v pohodě. Aha, koukám, že jedem. Dobrý. Sektor clear. Pokračujeme dál. Aspoň checkpoint, jo. Tady zatím v pohodě, možná bych si mohl udělat alternativní armádu číslo 2. Jsem šťastný, že tady na mě chodí tyhle ty debilové. Proč tady se mi ukazuje, že tady by měla být ta investice a není? To je zvláštní takový. Dobře. Tady zatím je tohle. To nemělo být nějaký obrovský problém, podle mě. Bylo to, abys byl vyhýlený. Jak to, že tenhle mariňák nebyl vyhýlený? Jak je to možný, že na ní zapomněli, na chudáčka? Dobře. S tím v pohodě. To malinký mariňáčci nebývají hýlený, koukám to. On to dělá docela mezery v jednotkách. OK, maroundři, do tohohle toho střílejte. Prioritně. To by mělo být v pohodě takhle.
Maroundři zničili, jo? Teďka se jenom protlačíme dovnitř. Kam? Mariňák umřel, to tady chudák. Tak tady dáme Mariňáka extra. A tady zatím to uděláme armádu Mariňáků. A postavíme nový supply depot, no, koukám na to. Prásk a prásk. A češte. Češte se. Žiši, oni mi tady chodí na to a ničej mi to. Hovada. Mri, že se nic neděje. Reynolds saved us naštěstí. Sure thing, jasně. A já tady to budu muset vzít rampou nahoru. Mariňák je tady. Zase tady může nechat bránit. Tady se tvoří další mariňáčci a mariňáččata. Nechoďte na zergy, co jsou hodně chlupatý. To se nerýmovalo, Martine, fuck off! Je zajímá, že se to nerýmuje. Tvoje máma se taky nerýmuje. Tak se mi zdá, že z ničeho nic se to tady stlumilo, já nechápu proč, ale to nebudu řešit, to budu předstírat, že pro mě je to stejně hlasitý. Ono je pravděpodobně došlo jenom ke stlumení na mý zvukárně tady, ale pro vás to nahrávání by mělo být úplně stejně hlasitý, jako bylo předtím. Teda aspoň doufám, že tady žádný změny další nedošlo. Mariňáčci, další, připojte se k nám. Kolik máme mediček? Máme tady dost mediček? Jo, 6 mediček, to bude bez problému. Já teda doufám, že aspoň nenarazí na žádný jednotky tady po cestě, to snad. By to mohlo být docela nepříjemný. Tady chci se teda nemám to. Ne, přišli jsme o mariňáka, já jsem ho mohl odvelet, nebo jsem mohl zařídit to, aby stříleli všichni do stejného toho, ale ne. Kvůli mojí nepozornosti jsme přišli o mariňáka, to nebylo ani kvůli mojí nepozornosti, kvůli mojí lenosti vyloženě to bylo. Už o tom tak uvažu. Jsem nechtěl prekliknout, že jsem byl moc línej. Já se teďka koukám, jo, dobrý. Nevím, že jsem o to, jestli tohle to byla Planetary Fortress nebo nebyla, ne, to byl prostě normální command center. Jo, tady by mě zaujalo tohle, že to vypadalo jako s těma kanónama a ono nakonec to je jenom chapadlo, co mě tady zmátlo. Tak dobře, běžte nahoru. Ale zase udělám jen tak z prdele stimpack. No jako já bych to měl používat mnohem častěji, když tak na to koukám. Říkám tyho lidi, co to hrajou normálně, si říkají stimpekuj, kreténe, stimpekuj. Víc stimpekuj. A ještě potom stimpekuj nahoru. Žiž, další settlement. Útočím teďka na tohleto, můžete mě to nechat dodělat nejdřív tady, potom to budeme řešit dál. Dobrý. Tady už to projde rychle. Hnedka jak to tady rozstřílím, tak už to posílám na ten settlement, nebojte. Tak, zničím, jak jsem na tom časově, no, snad to dám do minuty. Ještě dvě, jo? Ježiši. Dobrý, tak tady to, do toho dostanu ty lidi hodně rychle. Mariňáků mám docela dost. A to bude hodně rychle, dobrý. Hele, teďka Brutlordi už začnou střílet. Všem to jim nevíde. Chudáci mariňáčci. Ne, dalšího mariňáčka mi zabili. Kolik mariňáků ještě bude muset padnout, než tahle ta šílená válka skončí? Že mariňáci, možná byste měli jít dopředu trochu, tyhle. Dobře. Jak too close? To nebylo ani náhodou too close. Bylo velice daleko. Já jsem si dával bacha, aby to nebylo too close. Co ten nebylní to Brutlord? Co si o sobě myslí, kurva? Chcípni. Taky chcípni. Všichni chcípněte. Jdeme rozsekat hlavní základnu už tady, tyjo. Dobrý, tady stavím teda další, ty. Možná bych chtěl postavit ještě pár supply depots a tady udělat konečně upgrade tohohletoho, jo. Dobře. A za chvilku toho pošlu tady zbývající jednotky, protože ono už není odkaď by na mě útočili, že jo. Takže
s váma. Pojďte všichni a do prdele, to byly Baneligové, to. Baneligové jsou nebezpečný, to mám plišáka, to. Člověk má něco plišáka, tak ví, jak moc nebezpečný to může být. Ne, Marňák umřel. Jenom kvůli tomu, že medičky se nedostaly dost blízko. Dobře, tady máme další Marňáky pro jistotu. Všechno to přidávám do mý nekonečný armády. Je teda pravda, že bych řekl, že to zásadně nezvládají. Moji zrkší spoluobčané. Ale Marňáci trochu zrychlili. Naštěstí to. Tohle už bude hodně rychlý. To je tady larvy, chudáci. Ten Marňák tady šikanuje chudinky larvy, který za nic nemůžou a nic ani nemůžou udělat. Tyjo. To je přesně nejhorší, tyjo, když tyhle ty Marňáci takhle si zasednou na někoho. Tady tohle to je právě taky to. Fakt jo, ještě že na tohle to nedávají na kolečka a nenechají je to. Nenechají to na mě útočit, jo. Už byl totálně v prdeli. Jedem. Čím je tohleto? Já mám pocit, že to stlumení, který mu došlo, tak došlo takovým bugem, že vlastně ono to stlumilo jenom jakoby hlasy. Nebo jako ono, když někdo se ozývá, že jo, tady na mě kecá, tak ono to stlumí to audio jako hry, aby prostě byly líp slyšet. No a krát, že došlo k tomu, že ono to stlumilo to audio z toho kecání, ale nezasílilo ho to zpátky nahoru. Takže mám pocit, že teďka se to přenese právě i do hry, že to musíte slyšet vy, no. Takže je mi to líto, ale tohle je takový malej blizzardní StarCraft bug. Tohle toho skvělýho engineu. Dobře. A už jenom zničit tyhle ty budovu a je to. Tady nejsou žádný zergové. Ale máme problém v laboratoři. Co se asi stalo, tyjo? Tak jedem. Jdeme do laboratoře. A tam se dozvím strašné věci, tyjo. Ona se tam totiž zavřela. A teď tam drží malý děti a znásilňuje je. Typická, tyjo, vědkyně. Shipboard time. 5.52. Tak. Všem Jimmy není srab, takže tady jde to mírově. Nic tady nedělá to. To je srab, co ten Jimmy. Jsi tady, krávo. Skvěle, určitě bude mít nádherný hlásek. Roztomilej. Zavři dveře, Matt. No. Se naučil asi líst po zdech. Zerg DNA 99,3%. A mám takový pocit, že se asi pokoušela tady experimentovat na sobě, jo. A dobrý. No jo, no. To je na hovno, to je prakticky každá ženská v jeho životě. To. Užiješ si to? Užiješ si zabíjení stejně jako si zabíjel moje, jako zabíjení mě, jako si užil zabíjení mých dětí. Byly infestovaný, byly už dávno mrtví. Takže odpověď na tvoji otázku. Ano. Udělej to. Dokonči to. No on si myslel, že už to skončil. Prásk. No, no. Já bych ještě šlápal na hlavičku, jen tak pro jistotu, protože je zerská DNA, víte. Kdo by to chtěl riskovat, že jo? Tak řekni nějakou cool hlášku. Měl přijít Zeratul a rozsekat jí, tyjo. Protosové mají proti zergům, ty jsou docela vystavený ani. O 5 hodin později v kantýně, jo. Si dal jenom 5 hodin spánku, nebo co? Super, takže děkuji, že jste sledovali ten úžasný, perfektní a dokonalý let's play a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Zatím se mějte a čau!